GG guys, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tady s Bobou Vojta Cool. Čau Vojto. Čusky fusky. A dneska to bude útěk z vězení a Vojta mě musí hlídat. Vrhneme se na to. Tak já jsem to střihl, jo? A počkáme, až bude jedna teď. Tak už se otevřeli celý a Adam je venku. Tak. No vlastně teď se otevřeli v 6 hodin, se otevřou celý a můžeme jakoby teď utéct, protože můžeme jít ven a tam se může najít hammer a Pojď ven. nějaký ten nůž. Tak, sledujte bystře, já to tady chviličku střihnu. Já to střihl. Tady je hammer. A jak můžete vidět, je tady hammer, tak si ho vemem. Tak. A jak můžete ještě vidět, je tady crude knife. Nebo crude knife. Hej, a když tady máte jakoby kamaráda v té hře a je Promiň. je tady policajt, on je policajt, tak vás jednoduše může dostat ven z vězení, takže je to úplně easy způsob. Můžete normálně vylézt, tady normálně, tady po tomhle žebříku postíženým a jakoby skočíte sem a už jste jakoby kriminálníci. To je první způsob. Jdeme na druhý způsob. Hammer. Máte ho jakoby schovaný, můžete jít do nějaké té cely a vykopat nějaký ten hajzl. No. Neboli záchod. A jak můžete vidět na moje boka, taky já tady ležu na hajzl, já mě tady zabil. To je hajzl, já tak nenávidím, když tady natáčím video. Tak já si to tady vemu znovu, chvíličku, počkáme. Ježiš, mě furt musí tejzovat, ty vole. Adame, já lezu tam do té díry. Jak je to ten záchod, tak já lezu tam do té díry. Tak vylezeš. Co? To nevylezeš. Ty točíš? Jo. Točím. Já tam jdu ale hledat Počkej, ticho teď. A když znovu máte ten hammer, tak zase musíte jít tajně, že nic nevíte prostě, aby vás zase nezabili jak mě. Už je to já řeknu vážně. Jo. Vole, vážně mě to sere, úplně brutálně. No, tak když tady bude, co děláš, blondýno? Ale pozor. A když už to máte, tak tady vlastně vykopete ten hajzl. Už to máš vykopané? Ještě ne. Tak já tady na po vykopání hajzlu tady budete asi nějak flákat 3 minuty a potom se vám otevře. Čekej. Já tady na tebe čekám dole. Já mám svoje krásné magické pistole. A nějak takhle se vám otevře. A jenom dáte Cčko a plazíte se. Tak já tady na tebe čekám. Jo, tak čekej. A jak tam se dolezete, tak spadnete jakoby do kanálu a když uvidíte policajta, tak jste v prdeli. Ale já týmuju s Adamem. Ale on se mnou týmuje, takže mi pomáhá. Jo. Hodnej Vojta, hodně hodnej. Tak já jsem to střihl. Tak. Jeden člověk se mě v komentářích ptal, jestli mám notebook nebo bednu, tak mám notebook. Bedna je lepší než notebook. No na natáčení jo. Ale jako když chcete natáčet se svým počítačem někde daleko, tak je dobré si... Jo, je lepší ten notebook, no. Je lepší noťas. A když už budete venku z toho vězení, musíte vylézt po tomhle žebříku a skočit dolů a potom budete ty kriminálníci, co se už dostali z vězení. Tak a potom vám ukážeme ještě ty 2 způsoby, jak pomoct zlodějům se dostat ven z vězení. Jo, ty seš... Tak, vidíte už, jak jsem se dostal ven? Tak já vám to ukážu. Vidíte, já už jsem tady kriminálník, takže to je způsob číslo 3. Jo, způsob číslo 3. Já jsem to zase střihl. Za mnou je polda, to je špatné. Nestřílej! Jo, tak jo. Ne, to nedělej! Já to budu dělat. Já ti ujedu. Jo, spawneme si tady autáka a pojedeme spolu, jo? OK, já řídím.
Tak jeď. Jo, jedem. Jak když A když vlastně máte za kámoše policajta, tak máte hodně velkou výhodu, protože vás dostal jako ven z vězení. Tak Vojto, chceš být se mnou zloděj? Možná, a ještě nevím. Tak, jestli chceš být, tak si stoupni sem a bude zloděj. No, tak druhý, tak ten... Sakra. Oh. Teď to se trošku uglo. Já jsem zloděj. Já si vezmu Já- tady krásně pistole. Čau. Já mám pistole. Vidíš? Jo, počkej, já se tady... Tak já jsem tady. Je tady policie. Ticho. A když jste vlastně už ten kriminálník, tak dostanete svoje krásné oblečení, jako mám já. A vlastně jdete už pomáhat těm zlodějům. Já jsem tady v tom autu. Hej, Adame, spawneš mi taky druhé auto? Jo. Takže na to klikni jenom. Čekej. Na to klikni, ne? Uh, No a vlastně v tomhle to máte výhodu, že tam můžou být 4 lidi. jo, To je dobré. takový docela dobrý. Já to střihla zas. Tak jo. Já to spíš nestříhám, protože vy mi v komentářích nadáváte, že to strašně stříhám. Spíš to nestříhám dneska. Napiš mu not prable. Já mám, když tak tady pistol krásnou, jak vidíte. A vlastně způsob je ještě takový, že když budete vlastně už u té věznice, jak se dostat nahoru, že no když já nemám tu keycardu, no tak to je úplně jedno. Vyskáčete sem takhle na stromek, tady kolega. Děj, Vojta. Hej, A musíte jako by vyskákat na tu korunu. Tak a ještě nahoře. Je. A když už jste nahoře, tak normálně tam vskoč. Tak nic. Tak nic. hej, já tady nemůžu. Jo, A to jste nepřihl. hej, já to nedal. Ale dáš. A když už jste zase nahoře, normálně takhle skočíte a jste nahoře. To je způsob, jak zachraňovat třeba, když chcete jít zase do věznice. To byl způsob čtvrtý. Jdeme na poslední způsob. Já to zastřihl. Jo? Čekej, já si nadu. Adame, Ano. já si to resetnu, jo? Proč? Tak protože já chci být to s tebou, já to chci, ale ty jsi Ok. kde? Já už jsem nahoře. Kde nahoře? Tady, vidíš, jak tam skáču? Já tě nevidím. No tady jsem, dívej. U mě? Někde? Ne, Já nevím, kde nahoře myslíš. tady, podívej se, u toho stromu. Aha, tak Adame, No, já u toho stromu nejsem. kde se? Já jsem si to resetnul. Aha. Hej Vojto, dík, že jsi naučil točit na YouTube. Nemáš zač. A potom mi poradíš ještě, aby jsem to nějak neposral s tím intrem. Tak jo. Já si tady vlezu do krásně červeného auta. Já jsem si tady spawnul červené auto. Ježiš. Mně tam nejde vlézt do toho auta. Musíš vrchem. Mně to furt nejde.
Jo. A ty, Kolik máš FPS? já? Mhm. Já to nevidím. Tam v rohu, jak máš ty čísla, tak to jsou FPSka. Já to nevidím. Aha. Ježiš, konečně. Jseš tam? V autě. No. Jo, ale nemůžu řídit. Počkej, já to teď zase udělám. A když už jste vlastně jakoby tady nahoře u téhle věže, jenom prostě jednoduše střílíte policajty, aby tam ty naše, jakoby dá se říct, přátelé nezabili. To je vlastně způsob číslo 5. Tak. Já to střihnu a kde to zakončíme? Čekej, já musím nějak dojet to s tím autem někam. Resetneš se, no to ukončíme. Já se reset dám. Já taky. Ukončíme to u těch pistolí. Jo, já už tam jsem. Jo, čau. Jo, čau. Tak pojď sem, takhle. Tak čekej. No, Počkej, já se stoupnu takhle za tebou. můžu Počkej. Ne, počkej. Doufám, že se vám tyhle ty 5 tipů líbilo. Jestli se vám to hodně líbilo, dejte like, odběr, koment. Moc rád bych jsem byl u tohohle videa, kdybyste aspoň dali tak 10 lajků, bylo by to super. U mě Moc, taky 10. Taky. jo, byl bych se moc rád za to a já nám v to věřím. Mějte se krásně a čau! Ahoj.